Skluzy byly přírodní průduchy, které vedly od zemského jádra na povrch a jimiž stoupalo magma. Většina jich byla pod vodou, kde vytvářely teplé proudy, ve kterých kypěl podmořský život, ale některé vypouštěly své plyny štěrbinami a trhlinami na souši. Skřítkovská policie používala sílu lávových gejzírů k tomu, aby v titanových modulech dopravovala své příslušníky na povrch. Pro lety, které tak nespěchaly, se používaly transportní letouny ve vyhaslých skluzech. E37 končil v centru Paříže a donedávna ho používali skřeti pro své pašerácké operace. Pro veřejnost byl už řadu let zavřený a zdejší terminál se rozpadal. Momentálně jediný, kdo se v E37 pohyboval, byli filmaři, kteří tu točili film o vzpouře býva Kel. Mirtu hrála trojnásobná držitelka ceny Filmové akademie Jiříčka Kostěná a Artemy se generovali počítačem. Když dorazili Mirta a Břízný, měl major Risk Chaluha kolem vchodu do terminálu rozmístěná tři družstva zásahové jednotky. Zprávu, majore! přikázal Břízný. Chaluha ukázal na vchod. Jeden vchod, žádný východ. Všechny nouzové východy se dávno zhroutily, takže až bude šupináč chtít domů, musí projít tudy. A víme jistě, že tam je? Ne, připustil major Chaluha. Zachytili jsme jeho signál, ale ten, kdo mu pomohl utéct, mu mohl taky rozříznout paži a vysílač vytáhnout. Jistě víme jen jedno, že si tady s námi někdo hraje. Poslal jsem dva svoje nejlepší víly průzkumníky a přinesli tohle. Rysk jim podal zvukovou fólii. Takové fólie byly velké asi jako nehet na palci a obvykle se na ně nahrála blahopřání k narozeninám. Tahle měla tvár dortu. Břízný se vřel v prstech. Věděl, že teplo jeho ruky aktivuje mikroobvody. Z malého reproduktorku se ozval síkavý hlas, který v téhle mizerné reprodukci zněl ještě víc jako ještěří. Břízný, řekl ten hlas. Budu s vámi mluvit. Řeknu vám velké tajemství. Přiveďte tu holku, tu mirtu krátkou. Dva, ne víc. A když přijde ještě někdo, spousta vás umře. Moji přátelé se o to postarají. Vzkaz skončil tradičním narozeninovým popěvkem, jehož veselí bylo v příkrém rozporu s obsahem vzkazu. Břízný se už klíbl. Skřeti, Divadílko na to je užije. Je to past, veliteli, prohlásila bez zváhání Mirta. To my jsme byli před rokem v laboratořích koboj. Skřetí nás viní z porážky v spoury. Když tam teď půjdeme, kdo ví, co na nás čeká? Břízný souhlasně kývl. Teď uvažujete jako major. My nejsme tak snadno nahraditelní. Jaké máme možnosti risku? Jestli tam nepůjdete, spousta nás umře. Jestli půjdete, můžete umřít vy. To není zrovna příjemná volba. Žádné dobré zprávy pro mě nemáte. Risk sklopil vizor přilby a podíval se na mini obrazovku. Povedlo se nám dostat bezpečnostní kontrolní systém na terminálu zase do provozu a udělali jsme látkovou a termální analýzu. V přístupovém tunelu jsme našli jen jeden zdroj tepla, takže šupináč je sám, jestli to vůbec je on. Ať tam dělá, co chce, nemá u sebe žádnou známou formu zbraně nebo výbušnin jen pár broučích tyčinek a starou dobrou H2O. Chystá se v nejbližší době nějaký zážeh magmatu? zeptala se Mirta. Risk přejel ukazováčkem po polštářku ve dlaní levé rukavice, čímž odroloval obrazovku v přilbě. Několik měsíců nic, odpověděl potom. Tenhle sklus je nepravidelný, takže šupináč neplánuje vás už kvařit. Břízné muž hnuli tváře jako dva spirálové vařiče. Já jsem myslel, že skřety už máme z krku. Jsem v pokušení poslat tam zásahovku a risknout, že jen blafuje. To bych vám radil já, kývl risk. Nemá tam nic, čím by nám mohl ublížit. Dejte mi pět skřítků a budeme mít šupináče zavřeného tamhle v tom autě, dřív než si vůbec všimne, že jsme ho zatkli. Předpokládám, že to sérum na spaní v uspávači moc nefunguje, podotkla Mirta. Risk pokrčil rameny. Musíme předpokládat, že ne. Až doteď sledovač nefungoval vůbec, a když jsme se sem dostali, byla tady pro nás připravená ta folie. Šupináč věděl, že přijdeme, dokonce nám nechal vzkaz. Vřízný se bouchl pěstí do dlaně. Musím dovnitř. Bezprostřední nebezpečí nehrozí, ale nemůžeme jen tak předpokládat, že šupináč není schopen hrozbu splnit. Nemám na vybranou. Nedám vám rozkaz, abyste šla se mnou, kapitánko krátká. Mirta cítila, jak se jí svírá žaludek, ale polkla strach. Velitel měl pravdu, jiná možnost opravdu nebyla. Tohle je pravý úkol policistů chránit národ. Nemusíte, veliteli, jdu dobrovolně. Dobře, a teď Riskusem pusťte přes barikádu Klusáka a jeho technický vůz. Dovnitř musíme, ale nemusíme tam beze zbraně. Klusák měl v jediném voze nadspaných tolik zbraní, kolik jich většina lidských policejních zborů nemá v celém arzenálu. Z každého centimetru zdi buď trčel napájecí přívod, nebo tam vysela na háku puška. Kentaur seděl uprostřed a ladil pistoli neutrino. Když Myrta vstoupila dovnitř, pistolí ji hodil. Obratně ji chytila. Pozor na to! Klusák se zasmál. Nebojte se, spoušť ještě není kódovaná. Z téhle zbraně nikdo nevypálí, dokud její počítač nezaznamená majitele. Dokonce i kdyby tahle zbraň padla do rukou skřetům, k ničemu by jim nebyla. Jeden z mých nejnovějších vynálezů. Po vzpouře bývakel jsem usoudil, že je na čase zvýšit bezpečnost. Mirta pevně uchopila pistoli do ruky. Po plastové rukojeti přeběhlo červené laserové světlo. A pak se změnilo na zelené. A je to, vy jste teď majitelka, od téhle chvíle je to neutrino 3000 čistě privátní zbraň. Mirta potěškala průhlednou pistoli. Je moc lehká, je mi milejší dvoutisícovka. Klusák vyvolal na nástěnou obrazovku údaje o zbraní. Je lehká, ale na to si zvyknete. Má ovšem tu výhodu, že v ní není žádná kovová součást. Nabíjí se kineticky, to je pohybem vašeho těla, ale má i záložní jadernou baterii. Samozřejmě je napojená na mířící systém ve vaší přilbě. Je prakticky nerozbitná a i když to bude znít možná neskromně, je to špičková záležitost. Větší verzi téže pistole podal klusák bříznému. Každá rána se zaznamenává v policejním počítači, takže poznáme, kdo střílel, kdy střílel a kterým směrem. Co ušetří vnitřnímu vyšetřování spoustu sezení u počítače, mrknul na Mirtu. Vás to jistě potěší. Mirta se na kentaura zašklebila. Na vnitřním vyšetřování byla známá jako falešná pětka. Už dvakrát ji vyšetřovali pro porušení předpisů a nic by si nepřáli víc, než dostat třetí šanci. Jediná dobrá věc na tom povýšení bude, jak se tihle zatváří, až jí velitel připne na klopu majorské žaludy. Břízný zastrčil zbraň do pouzdra. Dobře, teď můžeme střílet, ale co když někdo střelí nás? Nikdo vás nestřelí, tvrdil klusák. Napíchnul jsem skenery na terminálu a taky jsem tam nastrkal pár vlastních senzorů. Není tam nic, co by vám mohlo ublížit. V nejhorším případě zakopnete o vlastní nohu a vyvrtnete si kotník. Břízný zrudnul až na krk. Klusáku, musím vám připomínat, že ty vaše senzory už jednou neviděli, co měli. A jestli si dobře vzpomínám, tak zrovna tady na tom terminálu. No dobře, dobře, nerozčilujte se, veliteli, zavrčel klusák. Na minulý rok jsem nezapomněl. Ani to nešlo. Kapitánka Krátká mi to připomíná každých pět minut. Kentaur položil na stůl dva uzamčené kufříky. Vyťukal do bezpečnostních zámků číselný kód a víka se otevřela. Tohle je nová generace obleků pro zásahovou jednotku, Chtěl jsem je příští měsíc představit na policejní konferenci, ale jelikož jde do akce opravdický živý velitel, bude lepší, když je budete mít hned teď. Mirta vytáhla ze svého kufříku kombinézu, krátce se zatřpitila a pak získala stejnou barvu, jako měly stěny dodávky. Tahle látka je tkaná z maskovací folie, takže jste vlastně celou dobu prakticky neviditelní. To znamená, že nemusíte používat magické štíty, vysvětloval klusák. Ta funkce se pochopitelně dá vypnout. Křídla jsou v tomhle obleku zabudovaná plně zatažitelný ševelivý systém úplně nová konstrukční koncepce. Energii čerpají z baterie, kterou máte u pasu, a každé křídlo je samozřejmě pokryté solárními minipanely pro nadzemní lety. Obleky taky mají vlastní vyrovnávání tlaku, takže můžete přecházet přímo z jednoho prostředí do druhého a nehrozí vám křeče ani kesonová nemoc. Břízný držel před sebou druhý oblek. Ty museli stát strašné peníze. Klusák kývl. No to si pište. Vývoj těhle obleků spolikal polovinu mého loňského výzkumného rozpočtu. Staré obleky nenahradí ještě aspoň pět let, Tyhle dva jsou jediné funkční modely, které máme, takže bych ocenil, kdybyste je pak vrátili. Jsou odolné proti nárazu, nehořlavé, neviditelné pro radar a vysílají nepřetržitý prout diagnostických informací na ústředí. Současná policejní přilba nám poskytuje údaje o základních životních pochodech, ale ty nové posílají ještě další informace, které nás upozorní, kdybyste třeba měli zablokované tepny, zlomené kosti a poznají dokonce i suchou kůži. Je to chodící klinika. Na hrudi mají dokonce neprůstřelný díl pro případ, že by po vás střílel člověk. Mirta přidržela oblek před zelenou plazmovou obrazovkou. Maskovací fólie okamžitě smaragdově zezelenala. To se mi líbí, podotkla Mirta, zelená mi sluší. Risk chaluha zabavil několik reflektorů, které tu nechali filmaři a namířil je na spodní patra přístavu. V ostrém světle bylo vidět každé zrnko prachu, takže místa, kde bývala odletová hala, vypadala jako pod vodou. Velitel Břízný a kapitánka Krátká opatrně vstoupili, zbraně tasené a hledí sklopená. Co si myslíte o tom obleku? zeptala se Mirta, zatímco automaticky vnímala nejrůznější údaje, které se jí objevovaly na vizoru. Kadeti mývali často potíže získat ono dvojí vidění, které bylo potřeba, když se chtěli soustředit zároveň na tyto údaje i na terén před sebou. Výsledkem byla obvykle plná váza, jak se v policejním slengu říkalo, když se někdo do přilby pozvracel. Nejsou špatné, odpověděl Břízný. Lehonké, a jeden skoro neví, že má křídla. Neříkejte ale klusákovi, že jsem něco takového povídal, už tak je nafoukaný až hámba. Nemusíte mi nic říkat, veliteli, prohlásil klusáku v hlas ve sluchátku. Reproduktorky byly také nový typ, vibrační gel a znělo to, jako by kentaur byl v přilbě s ním. Sleduju vás na každém kroku, samozřejmě z bezpečí svého transportéru. Samozřejmě, zavrčel břízný kysele. Oba policisté opatrně postupovali kolem řady odbavovacích boxů. Klusák je ujistil, že v oblasti terminálu není nic, co by mohlo být nebezpečné, ale nebylo by to poprvé, co se Kentaur mýlil. A chyby v akci stojí životy. Filmaři se rozhodli, že skutečná špína na terminálu není dost autentická a tak po různu do rohů nastříkali hromady šedivé pěny. Na jednu dokonce přidali i hlavu panenky. Považovali to za ohromně působivý detail. Zdi a eskalátor byly začernalé falešnými laserovými zásahy. To musela být střílečka, už klíbl se břízný. Trochu to přehnali, jestli tady tenkrát padlo pět šest strán, je to moc. Prošli odletovou halou ke kotvištím. Původní raketoplán, který skřeti používali k pašování, byl vzkříšen a odpočíval teď v jednom z nich. Natřeli ho lesklou černí, aby vypadal hrozivěji a přidali mu ozdobnou špici ve skřetím stylu. Jak daleko, zeptal se Břízný do mikrofonu. Posílám vám do přilep termální otisk, odpověděl klusák. O pár vteřin později se jim na vizorech objevilo schéma. Bylo trochu matoucí, protože se zákonitě dívali i sami na sebe. V budově byly tři zdroje tepla, dva byli blízko u sebe a pomalu postupovali k samotnému skluzu Mirta a Velitel. Třetí zůstával bez pohybu v přístupovém tunelu jen kousek za třetí postavou začínal stálý žár E37 a všechny termální průzkumy ztrácely smysl. Došli k bezpečnostním dveřím. Dva metry tlustá ocelová deska oddělovala přístupový tunel od zbytku terminálu. Raketoplány a titanové moduly tam výjížděly na magnetických kolejích a ty je na konci pustili do samotného skluzu. Dveře byly zavřené. Můžete je dálkově otevřít, klusáku? No samozřejmě, veliteli. Podařilo se mi velice chytře propojit svůj operační systém na staré počítače terminálu. Nebylo to tak snadné, jak to zní. Já vám to věřím, přerušil ho velitel. Zmáčkněte to tlačítko, nebo se vrátím a zmáčknu ho vaším nosem. Některé věci se nemění, zabručel klusák a stiskl tlačítko. V přístupovém tunelu to bylo cítit jako v peci. Ze stropu vysely prastaré krápníky rozstavené rudy a půda pod nohama byla popraskaná a zrádná. Při každém kroku prošlápli vrstvičku sazí, takže za nimi zůstávala hluboká stopa. Byla tu ještě jedna stopa a vedla k temné postavě schoulené na zemi jen kousek od samotného skluzu. Tamhle je, řekl Břízný. Mám ho, Tývla Mirta, když se na trupu té postavy ustálil záměrný kříž jejího laserového mířidla. Pořád na něj mířte, přikázal velitel. Jdu tam. Břízný pomalu postupoval tunelem a dával si pozor, aby Mirtě neskřížil palebnou čáru. Kdyby šupináč zaútočil, bude kapitánka potřebovat bez překážek střílet ale generál, jestli to vůbec byl on, se tam krčil bez pohnutí, páteř opřenou o stěnu tunelu. Měl na sobě dlouhý plášť s kapucí. Velitel zapnul reproduktor v přilbě, aby ho bylo v řevu magmatického větru vůbec slyšet. Vy tam, vstaňte a postavte se tváří ke zdi, ruce dejte za hlavu. Postava se nepohnula, Mirta to ani nečekala. Břízný přistoupil blíž, ve střehu, s pokrčenými koleny, připravený okamžitě uskočit stranou. Šťouchl postavu do ramene neutrinem tři tisíce. Vstávejte, šupináči! Štouchnutí stačilo k tomu, aby se postava svezla stranou. Skřet se převrátil a dopadl tváří ke stropu na podlahu tunelu. Saze se třepetali kolem něj jako vyplašení netopíři. Kapuca se svezla ke straně, a odkryla obličej a především oči. Je to on, hlásil břízný. Je mesmerizovaný. Přimhouřené generálovi oči byly podlité krví a prázdné. Tohle bylo závažné zjištění, protože se tím potvrdilo, že únik naplánoval někdo jiný a že Myrta s Břízným napochodovali do pasti. Doporučuju zmizet, sikla Myrta, okamžitě. Ne, sklonil se Břízný nad skřetem. Když už jsme tady, vezmeme šupináče sebou. Položil volnou ruku na límec skřeta a chtěl ho zvednout na nohy. Později Mirta ve své zprávě uvedla, že přesně v téhle chvíli nabralo všechno katastrofální obrat. Rutina, i když podivná, se změnila v něco mnohem hrozivějšího. Nesahej na mě, elfe, řekl hlas, Sikavý, skřetí hlas, šupináčův. Ale to přece nebylo možné. Generálovi rty se ani nepohnuli. Břízný odskočil, pak se vzpamatoval. Co se to tu děje? Myrtina vojenská intuice jí v zátilku bzučela jak vzteklý sršeň. Ať je to, co chce, líbit se nám to nebude. Měli bychom vypadnout veliteli hned teď. Břízný vypadal zamyšleně. Ten hlas vycházel z hrudi. Třeba mu něco voperovali, odpověděla Mirta. Pojďte odtud. Velitel se sehnul a odhrnul šupináčů v plášť. Ke generálově hrudi byla připnutá kovová krabička. Měla tak 30 na 30 cm a uprostřed byla malá obrazovka. Na ní se míhal nejasný obličej a ten mluvil. Julie, řekl šupináčův hlas, já věděl, že přijdete, proslulé eko velitele břízného by mu nedovolilo vyhnout se akci. Tak jasná past a vy jste napochodoval přímo do ní. Hlas patřil určitě Šupináčovi, ale v těch formulacích a kadenci bylo něco zvláštního. Na skřeta to bylo moc uhlazené. Uhlazené a nějak podezřele povědomé. Už jste na to přišla, kapitánko krátká? Řekl ten hlas. Hlas, který se měnil. Zvyšoval. Už to nebyl mužský hlas, dokonce ani skřetí. To mluví žena, pomyslela si Myrta. A já tu ženu znám. Na obrazovce se zjevila tvář. Krásná a zlá tvář, oči plné zášti, tvář opal koboj. Zbytek hlavy měla obvázaný, ale tvář byla viditelná dost. Mirta rychle vysypala do mikrofonu. Klusáku, máme problém. Opal, koboj je na svobodě. Opakuji, koboj je na svobodě. Celá ta věc je past. Uzavřete oblast průměr 500 metrů a zavolejte čaroději léčitele. Tady přijde někdo k úrazu. Tvář na obrazovce se zasmála a malé šotčí zuby zazářily jako perličky. Vykládejte si, co chcete, kapitánko Krátká. Klusák vás neslyší. Moje přístroje vám zablokovaly komunikační kanály tak snadno, jako jsem zablokovala váš sledovač uspávač a tkáňovou analýzu, kterou jste předpokládám taky dělali. Váš malý přítel Kentaur vás ale vidí. Ty jeho drahocené objektivy jsem mu nechala. Mirta okamžitě sejmula v plném zvětšení zrnitý obraz opaly na obličeje. Když klusák šotku uvidí, zbytek si už spočítá sám. Koboj se znovu zasmála, upřímně se bavila. Výborně, kapitánko, vám to vždycky rychle myslelo. Samozřejmě relativně. Vy ukážete klusákovi můj obličej a on spustí poplach. <hým> je milý to, že vás zklamu, ale tohle zařízení je vyrobené z nekovu. Klusák neuvidí nic než rozostřené statické praskání. Nekov byl vyvinut pro kosmické lodi. Pohlcoval veškeré vlny a signály známé lidem i skřídkům, takže byl viditelný prakticky jedině pouhým okem. Jeho výroba byla také neuvěřitelně drahá. Dokonce i ta trošička, která byla potřeba na pokrytí opaly na zařízení, by stála jeden plný sklad zlata. Břízný se rychle narovnal. Tohle nevypadá dobře, kapitánko. Deme! Mirtě se nijak neulevilo. Opal koboj jim to rozhodně takhle snadné neudělá. Teď už odtud jen tak neodejdou. Jestli se do zdejších počítačů dokázal nabourat klusák, dokázala to i koboj. Opal se rozesmála málem až hysterickým jekotem. Jdete? Ale no to je skvělá taktika, veliteli. Vážně byste si měl trochu rozšířit slovník. Co takhle k zemi a krýce? Mirta odtrhla čtverec suchého zipu na rukávu a pod ním se objevila klávesnice s gnomskými písmeny. Rychle vstoupila do databáze zločinců, uložené v její přilbě, a na vizoru si otevřela složku Opal Koboj. Opal Koboj, řekl hlas desátnice Palmové. Policie vždycky pro komentáře a náborová videa používala Lily Palmovou. Byla krásná a elegantní, měla dlouhé plavé lokny a trojcentimetrové upravené nechty a v akci byla absolutně k ničemu. Policí klasifikovaná jako nepřítel číslo jedna, v současné době pod dozorem na Argonově klinice. Opal Koboj je prokázaně geniální, ve standardizovaném IQ testu dosáhla víc než 300 bodů. Existuje také podezření, že je megalomanka a trpí obsesivní poruchou. Studie naznačují, že koboj může být patologická lhářka a trpí mírnou formou schizofrenie. Pro podrobnější informace se prosím obraťte na hlavní policejní knihovnu ve druhém patře policejního ústředí. Mirta zavřela složku. Obsesivní genius a patologická lhářka. To jim tak scházelo. Informace jí moc nepomohly, prakticky všechno tohle už věděla. Opal byla volná, chtěla je zabít a byla dost chytrá na to, aby to dokázala provést. Opal si pořád ještě vychutnávala svůj triumf. Ani nevíte, jak dlouho jsem na tuhle chvíli čekala, řekla Šotka a pak se odmlčela. I když vlastně vy to víte, konečně to vy jste zhatili můj plán. A teď vás mám oba. Mirta to nechápala. Opal je možná duševně nemocná, ale to neznamenalo, že je hloupá. Proč tak žvaní? Snaží se odvést jejich pozornost? Totež napadlo i břízného. Mirto, vrata! Mirta se prudce otočila a uviděla, jak se bezpečnostní dveře zavírají. Pro hukot magmatického větru nebylo vůbec slyšet jejich motory – jestli se ty dveře zavřou, budou plně odříznutí od policejních sil a vydání na milost opal koboj. Myrta zamířila na magnetické válečky na horním okraji dveří a začala do nich pálit jeden výboj z neutrina za druhým. Vrata sebou několikrát škubla, ale nezastavila se. Dva z válečků odlétly, ale mohutné dveře měly takovou setrvačnost, že jeli dál. Se zlověstným bouchnutím se zaklapli. Konečně sami, řekla Opal a znělo to, jako kdyby to vyslovila nevinná studentka na první schůzce. Břízný namířil zbraň na zařízení na šupináčově hrudi, jako by tím mohl ublížit koboj. Co chcete? zeptal se. Víte dobře, co chci, odpověděla Opal. Otázka je, jak to dostanu. Jaká pomsta by byla nejuspokojivější? Samozřejmě, že nakonec budete oba mrtví, ale to nestačí. Chci, abyste trpěli, jako jsem trpěla já. Diskreditovaní a pohrdaní. Při nejmenším jeden z vás, toho druhého budu muset obětovat, ale mě mi celkem jedno, kdo bude kdo. Břízny ustoupil k bezpečnostním vratům a mávl na Myrtu, ať jde k němu. Možnosti? Šeptl zády k opalinu zařízení. Mirta zvedla hledí a otřela si z čela kapku potu. Přilby byly klimatizované, ale pocení občas nemá s teplotou co dělat. Musíme odtud, řekla. Jediná možnost je sklus. Břízný kývl. Souhlas. Poletíme tak vysoko, abychom se dostali z dosahu jejího blokátoru. A pak varujeme majora Chaluhu co se šupináčem, je mesmerizovaný až po žábry, ten se o sebe nepostará. Jestli unikneme, opal ho tady nenechá, usvědčil by ji. To byla celkem základní zločinecká logika. Typy, které se chtějí zmocnit vlády nad světem, si moc nedělají hlavu z toho, když cestou zlikvidují pár vlastních lidí, jen když to znamená, že si sami zachrání kůži. Břízný doslova zavrčel. Kroutí mi to vousy ohrožovat sami sebe kvůli nějakému skřetovi, ale co se dá dělat? Vezmeme ho sebou. Našíte pár výbojů do té berničky, co má na hrudi, a až to přestane bzučet, hodím si ho přes rameno a nahoru po E37. Rozumím, řekla Mirta a nastavila zbraň na minimum. Něco málo z výboje se přenese i na šupináče. Ale nestane se mu nic víc, než že mu na pár minut vyschnou oči. Šotky si nevšímejte. Ať řekne, co chce, hleďte si jen toho, co máte dělat. Rozkaz, pane. Břízný se několikrát zhluboka nadechl. Mirtu ku podivu uklidnilo, když viděla, že je velitel stejně nervózní jako ona sama. Tak dobře, jdeme. Oba elfové se obrátili a rychle vykročili k nehybnému skřetovi. Tak co? Vymysleli jste nějaký hezký plán? Posmívala se koboj z malé obrazovky. Doufám, že něco chytrého, něco, co mě nenapadlo. Mirta se zamračeně snažila ta slova neposlouchat, ale proti její vůli se jí vetřela do vědomí. Něco chytrého? Sotva! Bylo to prostě to jediné, co jim zbývalo. Něco, na co koboj nepomyslela? To těžko. Tohle všechno mohla koboj klidně plánovat i rok, nedělají teď přesně to, co chce? Pane, začala Mirta, ale břízný už stál vedle šupináče. Mirta vypálila šest stran na malou obrazovku. Všech šest zasáhlo obraz koboj. Opalin obraz zmizel v bouři statické elektřiny. V kovových spojích to zajiskřilo a z reproduktoru se vyvalil štiplavý kouř. Břízný chviličku počkal, až se zbylý výboj rozptýlí a pak popadl šupináče pevně za ramena. Nestalo se nic. Pletla jsem se, pomyslela si Mirta a vydechla, ani si do té chvíle neuvědomila, že tají dech. Pletla jsem se, díky pohům, opal žádný plán nemá. Ale nebyla to pravda a ani Mirta sama tomu doopravdy nevěřila. Krabička na šupináčových prsou byla připevněna oktopouty, osmi výsuvnými kabely, které policie často používá k zneškodnění nebezpečných zločinců. Dají se dálkově zamknout i odemknout. A jak se jednou zavřou, nezbavíte se jich bezdálkového ovládání nebo úhlové brusky. Jen se břízný nad šupináče naklonil, oktopouta pustila z křeta, omotala se kolem těla veliteli a kovovou skříňku mu přimáčkla na prsa. Na opačné straně skříňky se objevila tvář koboj. Všechno to byla jenom zástěrka velitel přízný, řekla a div se nezalkla zlomyslností. Tak to vypadá, že obětí budete vy. Dorvit, zaklel břízný a začal bušit do kovové skříňky pažbou pistole. Pouta se utáhla tak, že břízný dýchal už jen přerývaně a s námahou. Mirta slyšela prasknout několik žeber. Velitel bojoval s touhou své k zemi. Po hrudi mu běhaly magické modré jiskřičky a hojily polámané kosti. Mirta se mu vrhla na pomoc, ale než se k němu dostala, ozvalo se z přístroje naléhavé pípání. Čím byla blíž, tím bylo hlasitější. Nechoďte blíž, varoval Břízný. Zůstaňte tam, je to rozbuška. Mirta se prudce zastavila a vstekle máchla pěstí do vzduchu. Velitel měl ale zřejmě pravdu. O rozbuškách reagujících na přiblížení už slyšela. Permoníci je používají v dolech. Umístí do tunelu nálož, spustí přibližovací rozbušku a z bezpečné vzdálenosti ji odpálí kamenem. Na obrazovce se znovu objevila opalina tvář. Poslouchejte svého Julia, kapitánko krátká, radila Šotka. Musíte být opatrná, váš velitel má naprostou pravdu. To, co slyšíte, je opravdu přibližovací rozbuška. Když se moc přiblížíte, vypaří se vám. V té kovové krabici je totiž gelová výbušnina. Přestaňte s tou přednáškou a řekněte nám, co chcete, zavrčel Břízný. No, no, veliteli, buďte trochu trpělivější, za chvilku budete mít po starostech, vlastně už po nich máte teď, takže můžete klidně počkat, až vám dotikají poslední vteřiny. Mirta obcházela velitele tak, aby se pípání neměnilo, dokud nebyla zády ke skluzu. Z tohle určitě je východisko veliteli, řekla. Potřebuju jenom přemýšlet, potřebuju minutku na rozmyšlenou. Já vám s rozmyšlením pomohu, řekla koboj výsměšně a její dětské rysy byly skřivené zlobou. Vaši policejní kamarádičkové se sem zrovna teď pokoušejí prořezat laserem, ale přirozeně to nemohou stihnout včas. A můžete se vsadit, že můj starý kamarád ze školy Klusák je přilepený k obrazovce svého videa. A víte, co vidí? vidí svou dobrou přítelkyni Mirtu Krátkou, jak míří pistolí na svého velitele. Jenomže proč by něco takového dělala? Klusák si to přebere, odsekl Břízný. Nebylo by to poprvé, co vás převezl. Opal na dálku přitáhla oktopouta tak, že donutila velitele padnout na kolena. On by si to možná nakonec opravdu přebral, kdyby na to měl čas jenže bohužel pro vás čas už skoro vypršel. Na břízného hrudi začaly blikat dvě červené číslice. Šestka a nula. 60 vteřin. Zbývá vám minuta života, veliteli, jaký je to pocit. Obrazovka začala odpočítávat. Tikání, pípání a opalin jedovatý smích se mirtě zarývali do mozku. Vypněte to, koboj, vypněte to, nebo přísahám, že... Opal se rozesmála na celé kolo. V tunelu to zadunělo jako jak útočící harpie. Že co? Co pak přesně uděláte? Umřete s velitelem? Další prasknutí, další zlámaná žebra. Modré jiskřičky kouzla kroužily po břízného hrudi jako vychřice. Jděte, hekl, Mirto, rozkazuju vám pryč otud. Bez urážky, veliteli, ale ne, ještě není konec. 48, prospěvovala si vesele opal. 47, Mirto, děte. Být vámi poslechnu ho, řekla koboj. Jsou v sásce i jiné životy, břízný je už mrtvý. Co kdybyste zachránila někoho, koho zachránit můžete? Mirta zasténala další neznámá v už tak příliš složité rovnici. Koho můžu zachránit? Kdo je v nebezpečí? Ale nikdo důležitý, jen dva blátiví. Samozřejmě, uvědomila si Myrta, Artemis a Butler. Dva další, kteří koboj skřížili plány. Co jste udělala, opal? Houkla Myrta tak nahlas, aby překřičela pípání spouště a magmatický vítr. Koboji našpulila spodní red jako provinilé dítě. Obávám se, že jsem vaše lidské přátele možná ohrozila. Teď zrovna kradou jeden balíček z Internacionál Bank v Mnichově, takový malý balíček, který jsem jim připravila. Jestli je pan Faul tak chytrý, jak se o něm tvrdí, neotevře balíček dřív, než dorazí do hotelu Kronsky a neskontroluje, že tam nejsou žádné nastražené výbušniny. No a pak se aktivuje biobomba a dobrou noc, obtížný člověče. Můžete tu zůstat a všechno to vysvětlit. Myslím, že vám nepotrvá víc než pár hodin, než si to vyříkáte s vnitřním vyšetřováním. Nebo se můžete pokusit svoje přátele zachránit. Mirtě se točila hlava. Velitel Artemis Butler. Jeden jako druhý mají zemřít. Jak je může zachránit všechny? Tohle nemůže vyhrát. Já vás dostanu, koboj. Na téhle planetě nebude pro vás bezpečný ani centimetr čtvereční. Ale, ale, proč tolik nenávisti? Co kdybych vám nabídla způsob, jak z toho ven? Jednu šanci vyhrát. Břízný byl teď na kolenou a z koutku úst mu vytékala stružka krve. Modré jiskřičky zmizely, kouzlo mu došlo. Je to past Vyrážel ze sebe a každé slovo mu zřejmě působilo bolest. Nenechte se zase chytit. Třicet, řekla koboj, dvacet devět. Mirta cítila, jak ji v čele pod přilbou buší. Dobře, dobře, koboj, řekněte mi to rychle. Jak můžu velitele zachránit? Opal se zhluboka, teatrálně nadechla. Na tom přístroji. Je tam takové jednocitlivé místo, dva centimetry v průměru, ta červená tečka pod obrazovkou. Jestli tu tečku zasáhnete ze vzdálenosti mimo spouštěcí poloměr, tak ten obvod přetížíte, no a jestli minete třeba jenom ovlásek, tak tu výbušninu odpálíte. Je to fér šance, větší než jste dala vy mně, Myrto krátká. Myrta zatěla zuby. Lžete! Proč byste mi tu šanci dávala? Nestřílejte, varoval Julius, teď podivně klidný. Jen zmizte z dostřelu. Jděte a zachraňte Artemise. To je poslední rozkaz, který vám kdy dám, kapitánko. Neopovažte se neposlechnout. Mirta cítila, jako by všechny její smysly vnímali přes metrovou vrstvu vody. Všechno bylo rozostřené a zpomalené. Nemám na vybranou, Julie. Břízný se zamračil. Neříkejte mi, Julie. Děláte to vždycky, než mě neposlechnete. Zachraňte Artemise, Mirto. Zachraňte ho. Mirta zavřela jedno oko a zamířila. Při takovéhle potřebě přesnosti byla laserová mířidla na nic. Tohle musela udělat manuálně. Artemise zachráním potom, řekla. Zhluboka se nadechla, zatajila dech a stiskla spoušť. Mirta zasáhla červenou tečku. Byla si tím jistá. Výboj proběhl přístrojem, šířil se jako malý lesní požár. Trefila jsem, křikla na opalin obraz. Trefila jsem tu tečku. Koboj pokrčila rameny. Já nevím, myslím, že jste byla o chloupeček moc nízko. Smůla a to myslím upřímně. Ne, zaječela Myrta. Odpočítávání na nabřízného hrudi běželo teď rychleji, čísla jen letěla. Zbývaly už jen okamžiky. Velitel s námahou vstal a pozvedl vizor přilby. Díval se klidně a bez strachu. V lídně se usmál na Myrtu. V tom úsměvu nebyl ani náznak výčitky. Na tvářích výjimečně neměl ani stopu horečnaté červeně. Hodně štěstí, řekl, a pak uprostřed jeho hrudi vykvetl oranžový plamen. Výbuch vysál z tunelu všechen vzduch, jak spaloval kyslík. Mnoho barevné plameny se kroutily jako peří bojujících ptáků. Mirtu odhodila dozadu šoková vlna, která tvrdě narazila na každý kousíček těla, jímž byla obrácená k veliteli. Mikrovlákna v jejím obleku praskala jedno po druhém, přetížená žárem a tlakem. Kamera na její přilbě vylétla z držáku a padala do E37. Samotnou Mirtu to také odhodilo do skluzu. Točilo to s ní jako cyklon s větvičkou. Sonixové houbičky v jejich sluchátkách se automaticky uzavřely hned, jak začal být výbuch nejen vidět, ale i slyšet. Velitel zmizel v ohnivé kouli. Byl mrtvý, o tom nebylo pochyb. Teď už by mu nepomohla ani magie. Některé věci se prostě napravit nedají. Všechno, co v tunelu bylo, včetně břízného a šupináče, se rozpadlo v oblak střepin a prachu, trosky se odrážely od stěn tunelu. Oblak se hnal cestou nejmenšího odporu, to jest přímo na Mirtu. Měla sotva čas aktivovat křídla a vystoupat pár metrů, než střepiny vyryly pod ní ve stěně skluzu velikou díru. Mirta se vznášela v obrovském tunelu a slyšela v přílbě vlastní dech. Velitel byl mrtvý. To bylo neuvěřitelné. Prostě mrtvý. Jen z rozmaru pomstichtivé šotky. Bylo na tom zařízení skutečně místo, kterého mohlo vypnout? Nebo doopravdy minula? to se nejspíš nikdy nedozví. Ale všem policistům, kteří to viděli, se to muselo jevit tak, že Myrta zastřelila svého velitele. Myrta se podívala dolů. Pod ní zbytky z výbuchu padaly k zemskému jádru. Jak se blížili k otáčející se kouli magmatu, žár každou z nich zažehl a tak dokonale spálil všechno, co zbylo z Julia Přízného. Ty kousky na kratičký okamžik zazářily zlatě a bronzově jako milion hvězd padajících k nebi. Mirta několik minut zůstala na místě a snažila se přijmout, co se stalo, ale nemohla. Bylo to příliš strašné. Namísto toho násilím odsunula bolest a pocit viny stranou, schovala si je na později. Teď musela splnit rozkaz, a ten splní, i kdyby jí to mělo stát život. Protože to byl poslední rozkaz, který kdy Julius Břízný dal. Mirta přidala energii do křídel a začala stoupat mohutným ožehnutým skluzem. Musela zachránit plátivé.